Vynkou ve verzi 6 je také automatické zalamování akordů a automatické řazení akordů. Já si tady nastavím, abych v této písni viděl ty obrázky akordů. Zde vidíte, že mám akordů několik, takto v řádce, a v těch předchozích verzích byly vždy. Pouze na jedné jediné řádce a dělili si pouze v tom hromadném tisku. A samozřejmě ta nepříjemná věc byla, že pokud jste tam měli příliš akordů, tak jste dostávali tuto chybovou hlášku příliš dlouhý řádek v písni. V této verzi máte možnost si nastavit přesně, kolik obrázků akordů chcete na jeden jediný řádek. Takže já si vyberu zde vzhled, nastavení vzhledu a v této části si říkám, kolik akordů těch obrázků má být na jeden řádek. Takže já tu mám možnost od 1 do 20, takže já si nastavím například, že chci, abych na každou řádku měl pouze tři obrázky akordů, dám si uložit a vidíte, že se mi text tomu přizpůsobil. Žádnou chybovou hlášku o dlouhém řádku nemám a akordy se mi takto zalamují pod sebe. Jak jsem říkal, můžete si nastavit toto zalamování od 1 do 20 akordů. Také v této verzi přibylo, že vy si můžete říct, jakým způsobem chcete, aby se vám ty akordy řadily. V těch předchozích verzích bylo, že se akordy řadily pouze abecedně. To znamená, že zobrazování začínalo akordem A a postupovalo tak jako je abeceda A B C d a tak dále. Ve verzi 6 si můžete toto nastavení změnit. V nastavení vzhledu si řeknete, že chcete obrázky akordů řadit buď klasicky abecedně ABC, nebo si tu zvolíte takzvaně hudebně od C do H. Já dám uložit a vidíte, že se mi akordy změnily a začíná to C -čkem a končí to akordem H. Samozřejmě všechna tato nastavení se vždycky vážou ke konkrétnímu vzhledu, který máte nastavený, takže můžete toto mít v každém vzhledu jiné, takže například ve vzhledu 1 budete mít řazení ABC, v jiném vzhledu budete mít řazení C až H a samozřejmě i jiný počet obrázků. Akordů na jeden řádek. Uživatelé nás taky dost často prosili, abychom přidali do možnosti vkládání akordů nějaké speciální znaky, aby například mohli nějakým způsobem rozlišit akord. My jsme toto dříve striktně nedoporučovali, nicméně v této verzi jsme přidali novou možnost, že si můžete do závorek pro akordy dát nějaké značky. Pojďme se na to podívat. Já si u této písně vypnu zobrazování akordů těch obrázků a vidím, že mám zde takto akordy modře označené někteří uživatelé právě tato nastavení dělali tak, že chtějí například akord dát do závorek nebo před něj dát nějaký znak, aby ho nějakým způsobem odlišili. Dříve to nebylo možné, nebo respektive bylo, ale program to vyhodnocoval jako chybu. Nyní už ne. Já vám ukážu, jakým způsobem se to dá použít. Řekněme například, že tento akord D budeme chtít nějakým způsobem odlišit. Nejčastěji uživatelé odlišují ty akordy tak, že je dávají do závorek. V této verzi 6 už máte tu možnost, že si můžete sem přidat značku pro akord a do něho můžete vložit obyčejnou závorku. Stejně tak to můžete udělat i za tím akordem, a můžete vložit závorku. Druhou, a jak jsem říkal, dříve to v těch verzích takto kombinace by byla vyhodnocená jako chyba a navíc byste ještě tuto závorku viděli v seznamu akordů jako nepoužitelný akord. V této verzi už to je možné použít, já si teďka dám píseň obnovit a vidíte, že mám akord v závorkách, nějakým způsobem jsem si ho odlišil, ale když si tady zapnu seznam akordů, tak žádný takovej akord se závorkou tam není jaké znaky můžete použít. Přibyl tam teda znak levé závorky a pravé závorky a pak tam přibyl znak pomlčky. Takže můžete například takovýmto způsobem ten akord si nějak označit. Já dám píseň obnovit a vidíte, že mám ho tady s pomlčkama a program mi nikde žádnou chybu nehlásí. Pokud byste toto nastavení pro akord dělali na prvním akordu, tak tam nastává trošičku problém s tím, že program Mira v Songbook si detekuje první akord a na základě toho si nastavuje různé transpozice a tak podobně, pokud by se to takhle chtěli nastavovat na Prvním akordu, tak samozřejmě máte také možnost a můžete například tu detekci prvního akordu vyřešit, že si vložíte tady tak Hide, ten je popsán už v našich předchozích verzích a fungoval už na verzi 5, kde si pomocí skrytého znaku vložíte detekci toho prvního akordu a program to pak bude rozpoznávat, ale na to si určitě přijdete sami. Takže já vám tady ukážu například ukázku pokud bych chtěl, aby program detekoval opravdu první akord jako G, ale první zobrazoval jako závorku, tím myslím takovouto kombinaci, tak vidíte, že si první akord máte jako G, ale aby nedetekoval program tu první závorku jako akord, tak jste to vyřešili právě touto kombinací height, kde je ten první znak skrytý a detekuje se ale správně jako první akord G. Další novinka, která zde je, že si program nyní pamatuje i vaše rozvržení sloupců. Já když si takhle například tady dám zobrazit všechny sloupce, tak dříve si program pamatoval rozvržení jednotlivých oken, ale nyní si pamatuje i rozvržení jednotlivých sloupců. Takže já například řeknu, že tento sloupec s názvem chci mít jenom takto široký, Interpreta víc a například seznam si roztáhnu až úplně na konec, tak toto nastavení v případě, že mám zde nastaveno, že mám vlastní nastavení sloupců, tak si bude program pamatovat. Takže po zavření a po otevření budete mít toto nastavení tak, jako jste si ho nastavili před zavřením v programu. Také dále byla opravena detekce některých databází. Pro některé operační systémy se stávalo, že velké databáze se například načítaly s nějakou chybou. Dost často se zobrazovala uživatelům chyba cannot focus, takže toto by mělo být již odstraněno a načítání velkých databází by neměl být samozřejmě problém. Nicméně už, jak jsme říkali v těch předchozích videích, určitě nedoporučujeme databáze nějaké obrovské. Optimální velikost databáze je tak do tisíce písní. Takovým trošku problémem v těch předchozích verzích bylo práce s některými PDF dokumenty, respektive když jste si chtěli vyexportovat vaše písně do PDF formátu, tak s tím byl trošičku problém. Například, že se vám nezobrazovaly správně barvy nebo se vám nezobrazovaly fonty a na každém počítači potom ten PDF soubor vypadal trošičku jinak. Tak my jsme toto celé ve verzi 6 předělali, takže pokud exportujete píseň do PDF formátu, měl by tento formát v těchto nových verzích již veškeré informace obsahovat, měl by obsahovat i seznam těch fontů, takže ten PDF soubor by se vám měl na všech počítačích zobrazovat stejně. Stejně jako byla přidána podpora i barev, takže pokud máte nastavené například ve vašich písních barvy, barvy zvýraznění, různé podkladové barvy a tak dále, tak do toho exportu PDF se to nyní všechno dostane. Přibyli sem další možnosti, který máte. Tady první možnost je export písně do PDF formátu. To je prostě klasické, veme píseň a vyexportuje ji. Samozřejmě do toho nezahrnuje ty podkladové barvy, je to pouze export klasický, tak jako býval dřív. A máte na výběr udělat export do PDF souboru buď z toho náhledu pro trénování, to je například, že vám to udělá PDF dokument s oběma sloupci nebo s jedním sloupcem, tak jak máte nastaveno v trénování, anebo prostě obyčejný PDF, který veme tu píseň, tak jako to bylo dříve. Další dvě záložky, které tady přibyly, je právě export písní do PDF, včetně barev, a to samé pro režim trénování. Jak toto funguje? Za je to právě již zmiňovaný export, který podporuje veškeré barvy a pozadí barvy zvýraznění a tak dále. Takže ten. PDF dokument by měl vypadat opravdu tak, jak jste si představovali. Druhá možnost je ta, že vytváří takzvaný bezpečný PDF dokument. Bezpečný PDF dokument znamená to, že on danou píseň veme a převede ho do obrázku a až poté z něj vytvoří PDF soubor. Takže to má jednu obrovskou výhodu, že si takto vytvoříte takzvané bezpečné PDF, které když někomu pošlete, tak ten dotyčný nemá možnost z toho zpětně vykopírovat ten daný text. On to pouze vidí jako obrázky, ale nemůže z toho ten text vykopírovat. Takže například pokud do kapely přijmete někoho nového, nemáte k němu ještě důvěru, nechcete mu dávat veškeré texty, aby si je například mohl vykopírovat někde, zveřejnit na internetu a tak podobně, tak uděláte tímto způsobem takzvaný bezpečný PDF dokument, kde on ho může číst, může si ho vytisknout, ale ten text z toho již nevykopíruje, protože to je jako obrázek, nikoliv jako text. Také v nové verzi 6 přibylo, že některé Prvky, které máte ve vaší písni, automaticky přejímají barvu pozadí. Dříve toto nebylo možné, ale pojďme si ukázat tu ukázku, jak to nyní funguje ve verzi 6. Takže vraťme se k této naší písni. Takže si například k této písni nastavíme nějakou barvu pozadí. Já tady vyberu například kód zelenou a vidíte na tom, že automaticky tyto hvězdičky. Které jsou pro hodnocení. Tak v těch předchozích verzích by měli v tomto případě bílý podklad. Nyní přebírají to nastavení toho pozadí. Stejně tak si můžeme poté nastavit pozadí těch akordů. Takže já si zde vyberu dám si pozadí akordů, vložím jim tu stejnou zelenou barvu. A vidíte, že text je pěkně čitelný. A ještě si sem dám zobrazit obrázky akordů. A vidíte, že i stejně tak ty obrázky akordů nyní v této verzi přebírají tu barvu pozadí. Takže to všechno na nějakém pozadí pěkně vypadá. Já když si teď tady změním to pozadí například na takto šedivé, dám uložit, tak vidíte, že jak hodnocení, tak obrázky akordů. Mám pěkně nastavené na tom pozadí. Samozřejmě pozadí obrázku akordů se volí zvlášť, takže já si tady ještě nastavím pozadí akordů a vidíte, že pracuji lépe s tím pozadím. Takže toto v těch předchozích verzích nebylo možné a obrázky akordů a toto hodnocení měly vždy barvu bílou.